Mladí dobrovolní hasiči závodili v požárním sportu. Teplárna Otrokovice vyhodnocuje uplynulou topnou sezonu. A od června čeká na majitele silničních vozidel řada změn. Dobrý den, přinášíme vám zpravodajství z Otrokovic i nejbližšího okolí. V souvislosti s blížícím se 20. výročím ničivých záplav v Otrokovicích se koná řada doprovodných akcí. Jednou z nich je i terénní cvičení žáků základních škol, při kterém si sami děti ověřují v praxi, jaká opatření jsou zavedena proti potenciální hrozbě dalších povodní. Celý projekt má formu zábavné, ale přitom poučné hry. Žáci musí napřed absolvovat dopolední orientační pochod s plněním úkolů a zodpovězením otázek. Ty se týkají přímo Otrokovic a problematiky povodní. Které řeky protékají Otrokovicemi? Morava a Dřevnice. Tak tento projekt se týká povodní, které byly tady v roce 1997 a připomínáme si to vlastně to 20. výročí tím, že dětem vlastně říkáme, jak to tady vypadalo, jaký jsou děny ty protipovodňová opatření, tak formou nějakých těch her. Teď vlastně mají ty GPSky, hledají kešky, kde jsou vlastně otázky o těch povodních. 32 minut a 18,8 sekund. Potom dostaneme takový pracovní list, vypracujeme, najdeme místo, budeme si povídat o těch protipovodňových opatřeních. Pak půjdeme do školy, zhodnotíme, jak to vlastně, co se dozvěděli, co je na tom bavilo. Tak. S příchodem opravdového jara definitivně skončila uplynulá topná sezona. Proto jsme se s kamerou a mikrofonem vypravili do teplárny Otrokovice, abychom zjistili, kolik lidé protopili a jestli se do budoucna chystají nějaké změny. Ta právě skončená minulá sezona byla pro nás zajímavá z toho pohledu, že po velmi teplém podzimu přišly chladné měsíce, listopad, prosinec a hlavně extrémně chladný leden a pak zase extrémně teplý březen a zase se nám zpátky vrátila zima, to znamená chladný duben. Sezonu jsme skončili zhruba v polovině května a jestli se ptáte, jaká byla, tak dodávky tepla byly zhruba o 5% větší než v té sezóně předešlé. Co vás čeká mimo topnou sezonu v létě? Tak teď po skončení topné sezony, tak jako každý rok, se budeme věnovat pravidelným revizím a údržbám technologického zařízení i rozvodům tepla, které v zimě musí fungovat bezproblémově. A k těm velkým akcím patří pro nás generální oprava kondenzační turbiny TG2, která potrvá zhruba 6 neděl. No a v návaznosti na Barum Continental plánujeme opět na začátku srpna asi týdenní odstávku zdroje tady v Otrokovicích, ale s tím, že obyvatelé by to neměli pocítit, protože máme náhradní zdroj v Malenovicích, který v té době bude fungovat a zajišťovat dodávky teplé vody. Dobře, to jsme se dotkli už i investic. Vyjmenoval jste všechny ty hlavní investice nebo čeká vás ještě něco důležitého? Tak my v letošním roce máme zhruba plánováno 80 milionů korun na investice. K těm největším samozřejmě pro nás patří postupná příprava na ekologická opatření, které musíme realizovat do roku 2020 a na které celkem předpokládáme, že vynaložíme něco přes 500 milionů korun. A k těm uvozovkách běžnějším potom patří samozřejmě renovace zařízení jako takového a pro nás významná jsou i investice do připojování nových odběratelů, na které letos plánujeme zhruba 10 milionů korun. Teplárna Otrokovice je tradičním partnerem města Otrokovice i dalších organizací. Budete ve spolupráci pokračovat i nadále? Tak určitě ano. V letošním roce jsme se dohodli s městem Otrokovice, že přímo podpoříme zhruba částkou 200 tisíc korun, které půjdou na aktivity spojené s Otrokovickou besedou, s aktivity spojené s mládeží, například s akcí Zdravý pohyb do škol a podobně. Kromě toho samozřejmě podporujeme i další akce, které se v Otrokovicích dějí a celkově v loňském roce jsme podpořili tyto veřejně prospěšné aktivity částkou přes 1 milion korun a počítáme, že zhruba stejnou částku budeme vynakládat i letos. Atletický stadion na Štěrkovišti ožil o víkendu hasičskými závody. Mladí zástupci sborů dobrovolných hasičů z celého Zlínska soutěžili v požárním sportu o postup do krajského a následně celostátního kola.
běh přes překážky a také královská disciplína, tedy požární útok. To je jen výčet toho, v čem mladí dobrovolní hasiči po dva dny závodili. Hasičský sport je totiž jedním z nejvšestrannějších a také nejnáročnějších. Plní tak významnou úlohu jako příprava na ostré zásahy. Když jsem hodnotil celou tu třídenní akci, tak jsem vyzdvihl to, že Otrokovice jsou přátelé hasičů, protože jsme město, které má určité problémy právě s požáry a spoléháme na profesionalitu hasičů a ta vždycky na místě je a se v podstatě chrání a velmi účinně právě občany našeho města. Trošku mě mrzelo, že dnes se tady objevili jenom za město Otrokovice hasiči z Kvítkovic. Velkou radost mám, že včera zabodovali a dokonce vyhráli žákovské kategorii první místo, takže velká sláva a jsem rád, že hlavně tedy v Kvítkovicích se daří právě práce s těmito dětmi a je potřeba říci, že pokud chce spolek nějakým způsobem dále žít svým životem, tak musí dbát samozřejmě na výchovu nové generace. To se v Kvítkovicích daří velmi dobře. Takže akce proběhla, nyní ty nejlepší čeká okresní, respektive krajské kolo, které proběhne v Kroměříži, tak jsem popřál všem, kteří uspěli, aby dobře reprezentovali první fázi okres Zlín a následně potom Zlínský kraj. No a těm, kterým se nedařilo, tak jsem jim poradil, prosím, v vozovkách, aby na sobě zapracovali a aby ten výsledek v příštím roce, který zřejmě zase proběhne u nás, měli nebo byli lepší. Význam soutěží, hasičských soutěží pro mládež je velmi velký. Je to v podstatě základ veškeré práce s mladými nebo vůbec s hasiči a budoucnost hasičská. Takže my se snažíme jak na okresní úrovni, tak i na krajské úrovni vytvářet maximální podmínky pro to, aby ta práce s mládeží byla co nejlepší. Věřím tomu, že se nám to daří, poněvadž můžu říct odpovědně, že v okrese Zlín máme 34% mladých hasičů do 18 let z celkové členské základny, která činí téměř nebo čítá téměř 7000 členů. To znamená, že máme víc jak 1800 mladých hasičů do 18 let. A protože už tady tuto činnost zabezpečujeme delší dobu, tak ta mladší generace, když už přechází do těch dospělých, tak hasiči do 26 let, těch máme 41%. Což je pro budoucnost dobrovolného hasičstva v okrese Zlína ve Zlínském kraji velká a perfektní perspektiva. Atletický stadion v Otrokovicích hostí od jara do podzimu nejen mladé hasiče, ale i další sportovce, od těch nejmenších až po dospělé. A právě školáci z Otrokovic se ve středu potkali při nominačním mítingu Čokoládová tretra. Ten je malým bratříčkem slavné ostravské Zlaté tretry. Na atletickém stadionu se sešli jak předškoláci, tak i děti školou povinné. Pro každou věkovou kategorii byly vytýčeny tratě různých délek. Vidíme tady základní nebo kvalifikační kolo Čokoládové tretry. Je to systém závodu, ze kterých děti postupují až do vlastně hlavního programu velkého mezinárodního atletického meetingu Zlatá tretra. Závodí tady kategorie vlastně od 3 letých dětí po 11 leté, to znamená mateřské školky první stupeň základní škol. Závodí se na tratích od 30 metrů po přes 60, 100 až po 300. A nejrychlejší v každé kategorii postupuje do semifinále, které se koná den před hlavním mítinkem Zlatá tretra, čili na konci června. Vítězové semifinále potom nastoupí před vyprodaným, věříme, že vyprodaným ostravským stadionem. V rámci hlavního programu Zlaté tretry. Dosavadní výkony jsou překvapivě vynikající. Viděli jsme u těch 60, to se dá těžko posoudit, ty děti jsou ještě malé, ale na těch 100 metrů už jsme viděli opravdu výborné časy, kdy 6leté dítě běží za 17 vteřin stovku. Zkuste si to někdo a jestli to zaběhnete za těch 17 vteřin. My víme, že někteří lidé
v produktivním věku to nedokážou. Budou tady otrokovické děti zdatnou konkurencí pro ty ostatní? Já si myslím, že určitě budou. Když sleduju to vyhlašování, tak už máme spoustu prvních míst i umístění nástupních vítězů, takže a je tady mezinárodní konkurence, teda přijeli děti ze Slovenska, takový to má dosah. Takže možná jen pro ty, co zaváhali a nezúčastnili se, tak je to velká škoda. Bude se Čokoládová Tretra vracet zpátky do Otrokovic? No já doufám, že bude, no zatím to máme na zkoušku, těch kvalifikací je celkem 20 po celé Moravě a plus teda Košice, které spolupracují, že díky zřejmě nějakým partnerům, kteří podporují tu atletiku, takže já věřím, že uspějeme a že zůstaneme mezi pořadateli. Otrokovická beseda hostila žáky ze základních škol. V rámci prevence v silniční dopravě pro ně byl připraven soubor odborných a přitom zábavných přednášek s výstižným názvem Nehodou to začíná. Školáci si na vlastní kůži vyzkoušeli, jak se vyprošťují a ošetřují zranění lidé při nehodě. Dostalo se jim také poučení, jak mají postupovat, aby tragickým událostem vůbec předcházeli. To vše a mnohem více se snažili organizátoři akce dětem symbolicky, ale důrazně vkloukat do hlavy. Tloukáme jim základní bezpečnostní poučky o tom, jak se mají chovat v provozu, o tom, co je důležité pro vlastní bezpečnost v autě, jak fungují prvky pasivní a aktivní bezpečnosti a tak dále. To, co je důležité pro to, aby přežili. Je součástí přednášky zdravověda? Samozřejmě, určitě je to důležitá věc. Samozřejmě nezaměřujeme se na to jenom, jak nehodě předcházet, ale i jak dopravní nehodu řešit. Takže informace o poskytování první pomoci je jedna z obsahových částí. Dámy a pánové, tohle je zachránce dnešního dne. Od června čeká na majitele silničních vozidel řada změn. Ty se týkají například evidenčních kontrol, zápisů do registru nebo zvláštních registračních značek. Více nám o tom prozradili přímo na dopravním odboru Otrokovické radnice. Ta novela nám vlastně ruší místní příslušnost, takže řidič nebo majitel vozidla, který bude chtít provést změny na registru v rámci toho vozidla, může přijít na kterýkoliv úřad. Když to zjednoduše shrnu, tak se to týká zaregistrování vozidla, změny vlastníka nebo provozovatele vozidla, zápis změn do technického průkazu, vyřazení vozidla, zániku vozidla, výměna registrační značky, která je poškozená nebo zničená. Pak se to samozřejmě bude týkat i výdeje dat z registru vozidel a v neposlední řadě se změna a to zrušení místní příslušnosti dotkne i schválení technické způsobilosti u jednotlivě dovezeného vozidla ze státu mimo Evropskou unii. Pokud bychom měli dál pokračovat, co ta novela ještě přinesla, tak v podstatě jenom takovou formální věc, kdy se nám už přestavba jednotlivého vozidla samostatně nepovoluje, ale schvaluje se vlastně po provedené přestavbě. Dále se změna dotkla taky podmínek pro provozování stanic technické kontroly a stanic měření emisí. Tam se trošku ty podmínky zpřísnily. No a pokud se jedná třeba o přidělení zvláštní registrační značky na silniční vozidlo, které má schválenou technickou způsobilost, ale není ještě zaregistrováno v registru silničních vozidel, pak tady to přidělení se potom uskutečňuje v místě prodeje nebo sídla podnikání toho prodejce. Bližší informace samozřejmě můžete získat na webových stránkách města Otrokovice, případně na telefonu k nám na registru vozidel. Vám rádi poradíme, co, kdy, k jakému úkonu budete potřebovat. Dětská policie opět zasahovala. Jak už se v Otrokovicích stalo tradicí, děti ze základních škol se účastní výjezdních policejních kontrol. Pro řidiče, kteří dodržují zákony, měli žáci malý dárek. Na ty ostatní čekala důrazná domluva přímo od policistů. Na parkovišti u Kvítkovického hřbitova dopravní policista postupně zastavoval vozidla, která pak sami žáci pod jeho dozorem kontrolovali. Kdo prošel, obdržel malý dárek. Kdo měl nějakou závadu, či se dopustil menšího přestupku, vyvázl místo pokuty s tělesným trestem. No, chtěli jsme 15 kliků, ale musíme dřepy jim dávat. Buď to vlastně odměny nebo výstrahu. Jaké jsou nejčastější závady na autech? No, že nesvítí světlo.
Projekt dětské policie má v Otrokovicích dávnou tradici. Žáci všech základních škol, a to nejen těch otrokovických, ale i z dalších obcí v regionu, se zapojují již řadu let. Součástí hlídek jsou vždy malé skupiny dětí, které se postupně střídají. A stejně se střídají i témata kontrol. Jednou se zaměřují na technický stav vozidel, jindy zase na měření rychlosti či alkohol za volantem. Úlohu malých policistů si takto vyzkoušeli už stovky dětí. Pro dnešní den je to vše. Těším se na vás opět za týden.